večer, děkuji. Učitivě děkuji, dámy a pánové, dobrý večer. Večer. Jsem se tady posledně roztesknoval s tou Blankou, myslím s tím tunelem, a od té doby se to ještě zhoršilo. Já se toho sám nemůžu zbavit. Teď jsem se dočet, že letos jí neodevřou. A když jsem se s toho málem zhroutil, že letos jí neodevřou, tak jsem se dočet, že ji nemusí odevřít nikdy. Protože v té smlouvě není nikde prej napsáno, kdy ji mají odevřít. Jako chtěl bych se toho dožít, začínám tu ambici mít. A zdravotně jsem v takovém stavu, že bych se toho mohl dožít možná. Ale opravdu to musí být do 20-30 let, pak už tady nebudu. Tak to je jedna věc. A druhá věc, to si nemůžu odpustit tady naší uměleckou frontu, zejména recenzenty a kritiky. Mě zaujalo, že několik jich zmínilo na těch cenách Českýho lva, že hlavní cenu hereckou pro herečku dostala neherečka, píšou. Ona ji teda dostala za to, že hrála hlavní roli ve filmu, ale prej je neherečka. A teď kdo je herec a kdo je neherec? To jsem teda neherec? Jestli je herec jenom ten, kdo má školu? No tak dobře, ale pak co jsem teda já? A druhá věc je, já znám spoustu herců, kteří mají hereckou školu a nehrajou. Protože to nešlo. Nebo se to nepovedlo, nebo měli smůlu, já nevím co. Je zajímavý, jak nekulturní ty naši recenzenti jsou. A kdybych vyjmenoval všechny český herce, který nemají hereckou školu, to znamená, že jsou podle našich moderních kritiků neherci, počínají panem Marvanem přes Vlastu Buriana až já nevím kam, to byste žasli. Nepleťte si pojmy a dojmy.